Ahojte lidi, dneska tu máme tady tuhle hru, kterou vybrala Niky. Jmenuje se Niky Nuggets. Jí totiž nefunguje tablet, kde má Roblox svůj prostě jiný. Proto hraje na telefonu. No jo. Tak jdeme, můžeme Niky. jít. Jdeme po tomhle mostě. Musíme sbírat manga. Jo, mango. My Mango, máme první mám. Já mám taky první. Já jdu do hradu, rozdělíme se, Nikyčo. Ne, tam jdu já. Ne, tam jdu já. Ale na to já nechtěla, že jsme se potom hledali. A nebo jo, kdo najde víc mang. Kámo. Jo, dáme se soutěž, kdo najde víc mang. Ale já jdu tudy, kámo. A nejdi za mnou. Já jsem tu došla, tady je mango, kámo. Jdu tudy. Jo, tam je taky. Kámo, jsem spadla. Jo, no tak semka už nelez. Moje mango. Ne, nic není tvoje. Další mango. Já mám zatím 3 manga. To Hej, jsem... no ty já jsem šla taky tudy, tak já směřím. Ježiši, já tě Já jsem si říkala zrovna, že tam nikdy nepůjdeš, kámo. Myslíš si? Já jdu kamkoliv se mi zachce. Na to nebo já jdu úplně na nejvíc. Jo, ještě, že jsem tam šla, tam bylo mango. Jedu na trich. Jo. No takže zatím mám jenom 3 manga. Já mám 5. Kámo. Kámo, no. Ne, mám 4. Já 6. To je jedno. To je zatím ještě jedno na konci. Rozhodneme. Ale já víš. Tak jo. A jdeme dál a vidím mango. Jau. Niky. No. Já počítám s každou sekundu v mý hlavě. A prostě tady už jsme tak, nevím, tak 10 sekund. A my máme na to jenom 1 minutu, jo? Ne, to je jedno. Pozbírat Nebudem to prostě. Ale to zase nebude soutěž. Jedno, prostě, až to bude mít jedna z nás. Chápeš? Jo, kdo bude nejdřív mít všechny 20 manga. Ještě 20 mang. Kudy jako teďka půjdem? Vidím mango a jdu pro něho. Zatím 7. Já taky 7. Už 8. Tam vidím. Tady byla potom, ne? Tam jsem byla, myslím. Jo, byla. Tady. Já vím, kde je, ale nekoukej se. Jsi tam 100% Se jako nekoukám. Tak jo. Máme skútr. Nevím, co tu s ním budeme jako dělat. What? To je nějaký červený man. What? Nedívej se. Ale na ty Mi to dalo 9. Mám 9. Aha, tak to mi taky. Ne, no ne. Nikol. Ano, to není fér. Že se ke mně koukáš, to není fér. Nikol. Kolik ti to dalo, to mango? Jenom 1. Nic. Tobě nic. Jo. Tak to vůbec nevím, co se to mango zase děje. To se buglo. Tak já tady, Ty skáčeš tamhle parku, protože, mě těžší. co? Podle mě těžší. Než co? Než tam. Vodní? To co? Že tam, že prostě, že je těžší než tady tohle. Mě vadí, jak jsme pomalí, kámo.
Jo, to je strašné. Vyskoč a jdi. Jo. Jo. Kolik jich máš, mám? Já mám 9. Já taky. Dobré. A na konci toho vodního parku je co? Nevím. Já jsem ani nevěděla. Ale já vím, kde je mango. Na stolu bydu a mě to fakt jako tady už to nebaví. To je na nic hra. Ne, je dobrá. Jako, když Ale až budeme mít 20 mang, tak přepneme, tak natočíme další video a Dress Stream Prest. Co je dress? Jo. A já bych sem napsala Máš jako tak nějaký ráda. barvička a ty bych si vylosovala 2 barvy. Jo, ale nemusíme to říkat na tohle video všechno, ne? Já už žádný nemůžu najít a fakt Já nevím. vím, kde je mango, já vím. Jaký poradíš mi? Mně se to buglo. Bugne se. Já mám další Mně to mango. nefunguje, kámo. Můžu? Já něco tady Niky udělám. Teďka. Tady jsou mé takový tajný kouzlo. Teď musím rychle, vím, kde je mango. Mám už 10 manga. Ještě dalších 10 manga je po mně. Kde jsi našel ty manga? Já ti poradím s jedním. Jo, no tak co? Kde jsi našla jedno? Co? Kde jsi našla jedno mango? Našla jsem ho tam, jak jsem se sklouzal u skluzavky. Jaký skluzavky? Prostě nějaký skluzavky, já vůbec nevím. Já ti řeknu u toho Rada trichtýře. něco stojí. U trichtýře, když tam pojedeš, tam trichtýře. Já vím, právě ho tady lovím. Dobrý. Trichtýře, pojď. Taky vím, kde je další, já to neřeknu, protože jsem ani neřekla podrobnosti. Ale jako, já nevím, u jaký skluzavky prostě v hradě, takovým z toho červeného, jak se jde, tak tam jsem to našla. A nemáš ještě jiný mango? Ne, jiný se nepamatuju. Kamu? Tak, já už budu mít další mango. Nekoukej se. Sto procent nebude nic. Tak jo, to fakt jako mě už to tady Niky nebaví. A mě totálně to jo baví. Co tě na to může bavit? Těžká otázka. Tak co tě sakryš na tom baví? Nevím. Nevíš, jo? To je No tvoje comment. odpověď. No comment. Yes. No comment. No comment a mluv nahlas. No comment! Takhle zas ne. Vždycky říkáš no comment. A potom si já vyberu nějakou hru. Ne, Dress to Impressed jsme říkali. Ale až po dress of dress vyberu já. Tak. Můžeš vybrat klidně 2. Tady je mango. Mango, mango, mango! Mango a praštinky. Mango, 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 mango. Sakryš, co to tady je. Takhle, tady uklouznu. A jdu. Já jsem
získala mango, mám 14 mango. Já mám 13. To jsem tě docela dobře přidal. Já jsem spadla. Dobré. Už jenom 6 mango. Jaký ty jsi šlo za mnou? To je divný. Nešlo. Proč jsem tě viděla, když jsem se otočila? To je tvoje chyba, že jsi otočila. Jak je mohl nahlas? To je tvoje chyba, že jsi otočila. Ale já jsem se nechtěla otočit. To je jedno. Co tady zase děláš? Co děláš ty tady? Já jsem mango. Taky. Já mám hlad. Jako fakt. Ty hře jako. Ty hře, jo. Mango. No comment. Mango. No comment tě zabije. Mango. No. Teď najdu, prosím. Snad bude v tomhle nic. Tam to nic nebylo. A já ještě spadnu dolů. Mě to fakt už nebaví. Kolik máš mango? 14 jako já. Jo. I podle mě se furt motám do kola, kámo. A Niky? No. Sejdem se tam, ježiš, já tu mám mango, čekej. Tady na cestičce, já se sejdem. Toho mango už mám dávno, kámo. Tu máš 16. Tak, Niky, pojď teďka ven z hradu a zahrajeme si jednu hru a kdo ji vyhraje, ten vyhraje tuhle sázku. Počkej. Já budu mít za chvilku. Kde jsi, Niky? V jakém hradě? Červeným. Červeným. Úplně tenhle? Ten je on? Jo. Tak z něho slez. Já budu čekat. Tady já skáču. Veverko, pojď sem. Nebo sklo, ne. Nechci. Tak jo. Tady si tuhle hru neposlední. No právě, tu jsem si chtěla zahrát, ale koho to nehytne a vypadává, slez z toho nejdřív. Slez z toho! Tak jo, zahrajeme si to. 3, 2, 1, teď. Ui. Ale jo. Prohrála? Ne. Taky ne. Já jsem se jenom toho dotkla na konci, kámo. Což se nepočítá, ne? Kámo. Nevím, že neprohrála. Já jsem už prohrála. Jo, já jsem vyhrála! Ale přesto já mám máš 16, no. No, Ale vyhrála jsem, protože jsi řekla, že tak jo, odpojím se. Tohle bylo konec dnešního videa, doufáme, tak ahoj. že nás to bavilo, tak Niky řekla dřív ahoj, ona se odpojila, tak jo, já taky ahoj.